Tady zdali, já vás vítám ještě videa. Dneska tu máme takovej hodně, hodně zajímavý pack, plus jste předtímhle asi viděli, no potomhle nevím, jak to udělám. Pojď. Hele, asi jsem jako chtěl něco jinýho. Byly teda jenom player picky, protože picky si otevřu až asi zítra, nebo až budou Premier League hráči, vidíme, jak to vydám a teda. Takže předně z toho pustí byl fakt transakce, třeba 700, 800, jak to bylo fakt super, díky moc za podporu minulých videí. A pánové, vole, to, co vidíte před sebou, kámo, to je jenom na iCodeSwapy, chápem se, vole, s tímhle úplně nehraju, vole. Tady nás taky straší ten Guerrero, který jsme dostali, je to parádní hráč, ty vole. A určitě hoď follow na můj Instagram, je to má xastraj, kámo, buď Balmund komunita, Balmund gang, chápeš to, vole, hoď tam ten follow, jinak seš úplnej kretén. Takže jo, ty vole, jdeme na to, určitě hoď odběr, až jsem na něco 20k, co už se taky blíží neskutečně, takže za to vám taky mega děkuju. Jdeme asi na, takže jak jsem to postavil, jdeme teda, je to teda guaranteed pack od toho community TOTS. Vlastně do mýho týmu se hodí skoro každý. Možná vám v tomhle videu ukážu tým, nebo možná v nějakým jiném uvidíme. Ale postal jsem to teda z tohohle, padl mi tady ten Godin 93, což je jakoby úplně govnu. A koupil jsem tohle týpka za 15k, což jako, nebo za 14, což je úplně v pohodě, takže skoro všichni jsou z nějaký SBCčka, takže nic jsem nějak asi myslím, že nekupoval v tomhle, takže zkuste ty mnou, kdo mi padne. Já bych chtěl, hele, skoro každý, kromě ty vole guláše. Je problém, já jsem měl dneska kobyru guláš. Bez prdele, kam měl jsem kobyru guláš, jestli mi padne guláši, vole, tak já umřu. Cokoliv, vole, Fernandinho, Busquets, cokoliv bych potřeboval, cokoliv takovýho, úplně v pohodě, mám tady nějaký ještě packy z Divi Rivals a Food Champs, který se nechávám na Premier League, takže volám tady s kámošem, uvidíme, prosím, tyhle, je to untradable, takže jako potřebuju ho zakomponovat do týmu, ale má nějaký super sub, takový ten Brandt, vole, co tam je, klidně bych ho hrál. Ty vole, ale třeba jako Fernandinho přímo do týmu, samozřejmě Zaha, tyhle ty neskuteční hráči, Joe Gomez, to by bylo jako neskutečný. Když tak mi napište do komentářů, jestli padlo vám něco neskutečného z tohohle peku. 3, 2, 1, prosím, něco. Walkoutíček, to je to walkout. Brazílie, prosím, buď něco. Casemiro, okej. Dejme tomu, ty vole. Nevím, jestli se mi vyjde do týmu, možná jo, možná se mi vyjde do týmu, ještě vám nebudu ukazovat tým, ale Casemiro docela v pohodě. 92 a CDMko to je hodně slušný, takže nebude asi špatný. Ta pace, ty vole, nic moc, ale dám mu shadow a on nějak zahraje. Tyhle skill moves 2, weak food 3. Ale nejsem úplně extra spokojený, nejsem nespokojený, takže asi v pohodě, pánové, asi v pohodě. Takže já doufám, že se vám tohle rychlý video líbilo, pokud nám se nechte like, pokud ne, dejte dislike. Budu strašně rád za ten follow na Instagramu, je to normálně xlstrike, takže fakt tam hoď follow pro různý memes, kdy bude další video a teda. Takže příští video bude draft s jedním extrémně OP hráčem, takže na to buďte ready a teda u další videa. Čus.